Po dlouhé době tady máme další Garry's Mod hororovku s Citrónem. Čau, Citróne. Takže zdar lidi, čau Porty. Máme tady story, Citróne, račte číst. Jsi policista a pracuješ zrovna na noční směně, přičemž si zachytil někoho, kdo překročil rychlost a začal si ho nahánět. Jenže auto havarovalo a ten týpek zmizel v opuštěném domě. Holy shit. Dobře, ale jdeme to prozkoumat. Start. Jinak, jestli chcete víc Garry's Mod hororovek, dejte u tady toho videa 7000 lajků. Věřím, že to dáte. Tam jsou pootevřené dveře. Nevykoukne na nás nic. Oh, tady asi máme, nevím, co to je. Jo, to je ten týpek, co chybí asi, ten co se ztratil. Jo, tohle je asi ten moment, kdy naháníme to auto. A už tady projíždíme. Kámo, to je dobrá, ale dobře propracovaná mapa v Garry's Modu hororovka. Snad v žádný nebyly cutscény, co jsme hráli. Tak ono to bylo dobře hodnocený taky, ne? Ale už jedeme za týpkem. Nevím, zas tak moc rychle nejde, se mi zdá. Ojoj, bouračka. Runaway. 9-1-1. A hele, jsme tady, čau Citróne. Počkej, new objective, najdi killer, jakože najdi vraha, WTF. Tam bylo, že on je hledaný právě, proto jsi tady možná jo, strážil za počkej, vraždu. Počkej, on je hledaný za vraždu, no jasně, a on tady fakt není, kámo, nikde. Jdeme ho najít. Hele, tak asi půjdeme tudy, ta hra nás z nějakého důvodu vede tudy. Oh. Ty jsi děsivej normálně, to by chybí oči. To mi nechybí oči, jsi furt krásný stejně. Hele, tak půjdeme tudy, asi jinudy stejně jít nemůžeme. A hele, tady je krev, vypadá to, že týpek tady utekl. Celá rychle utekl na to, že je zraněný a na to, že jsme byli hned za ním. A je tady nějaká branka, kámo. To je super, a zase z krví. No, tak aspoň víme, že jdeme správně. Tady nějaký rozbitý trabant. Jo, tady vypadá, že je jenom kýbl, doufám, že není plný, dobrý, není plný ničeho, byla u toho židle, tak jsem si myslel, jestli náhodou. Jim nefunguje toaleta. Nikdo tu rozbil houpačku, to je ten horor. Nerozbil si ji teďkon ty? Ne, určitě ne. Asi ho obejdeme, no, hele, vidíš tady nějaký zadní vchod nebo něco, tudy můžeme jít dozadu, hele, 100%. Jo. A hele, krev, dobře, jdeme správně. Mm-hmm. A hele, borec šel dovnitř, podíváme se, jestli zamkl nebo ne. Nezamkl, oh no, kámo. Co to je za barák? Zase, proč do toho vůbec leze? No, počkej, lezem do toho kvůli tomu, že jsme policajti, je to naše práce a musíme najít vraha. Haló, je zde někdo? Hele, tady je záchod. Hej, kámo, co když ten týpek tady fakt je a prostě na nás vybavne? Dobrý, hele, tady nic není za závěsem. To je hide and seek, kámo, v Garry's Modu. Po dlouhé době tady máme hide and seek, hledáme vraha. No, počkej, jestli to není probhand. No, podle mě nebude tady dole, podle mě bude někde nahoře. Aha, tak počkej, nahoře asi nebude, když je to tady takhle zabarikádovaný. Koukej, tady pokračuje krev po zemi. Kde já ji nevidím? Jo, já je vidím. Já nevidím nic. Dobrý, ale tak jdeme. A tady? Oh, halo, je tu někdo? Docela se bojím, abych řekl pravdu. Oh, tady je nějaký tunel, kámo. Průchod. A tady jsou nějaký další dveře. Tady je nějaký bludiště z knihovny. Já tady zkusím otevřít. Dobře, neotevřu. Halo, je tu někdo? To se mi nelíbí, kdo by to takhle měl doma postavený. Kdo, pane bože? Oh, kámo! Debilní prkna. A buď spadli omylem, anebo to schodil ten zabiják. Snad omylem, ale hledej i klíče, můžou se hodit. Jo, klíče, okej, hele, já zkusím jenom tady dobrý, otevřeno, dobrý den. Docela dobrý bludiště tady ten barák, jo, co si budeme, tady máme hrníček, dej si kámo kávu. Oh, hej, tady ta dlouhá chodba mi trošičku naznačuje to, že tady možná něco vybafne, ale dokud nejdeš, nezjistíš, hele, dobrý, dveře tady jsou otevřený, oh, hele, tady nějaký ten, nějaký plagát, hej, on to možná bude nějaký motel, hotel nebo něco takovýhleho, to nebude dům, no to jo, to je penzion nebo něco, a hele, tady jsou nějaký noviny. 13. března byly brutálně zavražděni členové Walker rodiny. Takže to je možná o tom vrahovi, nebo nevím, proč by to tady jinak takhle random bylo, WTF, to jsou Beatles, nebo co je tohle? Jo, to vypadá jako oni. A tady to někam dál pokračuje. A hele, to vypadá jako na nějakou společnou kuchyň. No, to je taková ta, kde ti vždycky snědějí tvoje společné jídlo z lednice. Nejlepší, si musíš vždycky podepsat a kolikrát ani to ti nepomůže. Hele, tady můžeme se podívat do toho. No jo, tak hledej něco. No hele, vypadá to, že tady nic není, je tady nějaká konvice, hrnec. Jdeme. Oo, kámo! Ty jo, tak dobře. Dobře, a teď jestli je to ten vrah, anebo jestli je to někdo jiný, kdo tady byl a ten vrah ho zabil. Ježíši Kriste, kámo. Ale to je sebevražda, to je jasný. To je jasná sebevražda. Pán asi nevěděl, co v noci dělat, co si dát k jídlu, nebo jak se zabavit, tak si to nechal projít hlavou. No hele, můžeme se buď rozdělit, anebo zůstat spolu. Já bych radši zůstal s tebou. Taky, já se jenom tak jako zeptal. Tady je další krev, kámo, na zdi, dobře. Tady se možná ještě něco dělo předtím. Tady máme znova knihovnu, kámo, kolik je tady těch knihovníček. Ho, to je tohle, kámo, to je ta místnost. Vidíš, tady se dá někudy projít. No jasný, zase nějaký průlez. Já se hrozně bojím, jestli se potom budeme moct dostat zpátky. To vždycky někam vede, hele. Oh. Jenom je nebezpečí, že někdo žije ve stěně. Tady byl nějaký zvuk, to jsi byl ty, tady něco spadlo, jsem slyšel. Ježiši Kriste, ty vole!
Heart attack. Oh můj bože, já jsem omylem dal no clip. Právě si to bylo děsivý a vtipný zároveň, když najednou levitoval ve stěně. Oj bože. Tady můžeme otevřít možná dveře, ne? Já myslím, že to je hlavní východ, kámo, nebo hlavní vchod, a není. Jo, počkej, my jsme si takhle zkrátili cestu. A co tady ty dveře? Jo, tady to je cesta ven. Tady jsem ti našel boty, hele, to jsou normálně nový Jordany tohle. Nice, výborně, dej sem Jordany Chicago. Nebo nejdou otevřít. Možná otevřem z druhé strany potom. Kamo, what the fuck? Kámo, někdo ví, že jsme tady. Dobrá, hele, tak půjdem k tomu generátoru. Hej, tady je nějaký další barák, nebo ne, to je ten jeden a ten samej. Dobře, hele, no jo, tady je lopata. Pro nás dvě lopaty. O, hele, a tady je poznámka. Páka generátoru byla zničená. Viděl jsem někde v druhém patře. Náhradní, aha. Nezapomeň vyměnit. A stoprocentně někdo zapomněl vyměnit, protože tady je ten lísteček furt. Takže musíme najít tu náhradní páku. No, ale nevím, na co potřebujeme ten generátor zapnout, kvůli tady tomu jednomu světlu, kámo. Tady to je zapojený k jednomu světlu. Vidíš to? K ničemu jinému. Jako, aha, ne, počkej, tady je víc světel. Vede. Jo, vidím jo, to. Hele, tak půjdeme sem. Hele, podle mě máme jít tudy a tady někde v tom druhém patře to bude. Dobrý den. Tak jako určitě se světlem by se tady hledalo líp, že jo? No jasně, no a tak máme baterku aspoň. Hele, tady můžeme projít, výborně, jenže já nevím, jestli tudy se dostaneme do druhého patra. Hele, já bych šel možná spíš sem ještě. Rozhodně by tady bude hromada možností, jak tady prozkoumat úplně všechno. No, to je děsivá prozkoumávačka sportim. Tady to je hrozně moc, kámo. A hele, potřebuju něco, aby jsem to tady prošel. Hele, tady musíme nějaký prkno nebo něco sem dát. Hele, tady jsou další dveře. A zase knihovna, nádhera, výborný, úžasný. Kamo, něco v krbu, něco tajného v krbu. Tlačítko v krbu, to je zase jak v Resident Evil. Kamo, já se lekl tebe, vole, za tím sklem, že tady je něco děsivýho. Počkej, já něco sebral. 1 ze 4, kamo, já něco sebral. Jo, tak to možná je nějaký bonusový coin, ale můžem teda hledat krb určitě. Okej, okay, hele, nejdřív bych ale určitě šel najít něco, aby jsme mohli projít tu díru. Jo, hele, tohle, teď se dostaneme tam k tomu krbu, kámo. Tady je ta cesta, jak to je zabarikádovaný, jak nám to nešlo otevřít ty dveře. To je 100% ono. Otevři to. Aha, počkej, jak to mám jako to? Jak to mám jako dostat pryč? Hele, tohle vezmeme a projdeme tam. No jasný, tak to ber. Tak pojď to vyzkoušet, jdeme zpátky, pak se sem ještě vrátíme. Počkej, já vezmu to prkno, jo? Tak, vem to prkno. Díky za asistenci, pane Citrón. Není zač strážníku. What the fuck? To tady nebylo? No to tady určitě nebylo. Kámo, cože? Dobře, mám trochu strach, nejenom trochu. No hele, tak to jdeme přejít. Voila, jsem tady. Pojď taky, aby to nespadlo za náma nebo něco, to se může dít v hororových hrách. A hele, tady je patro. Takže tady by někde měla být ta páka, pokud se nemýlíme. Tady se mi nechce, kámo, za ten roh. Tam úplně vím, že něco bude číhat, ale půjdeme tady do těch dveří, nebudeme předbíhat. Jo, zkus to, to je divná architektura. Aha, tady. Tak budeme muset, tady to je taky zabarikádovaný, nebo nejde to prostě otevřít. Nebojím, vole, hrdina, jsem hrdina. Je, hele, tady měl být krb, ale není tady krb. No tak to tady není ani tlačítko, to je v háj. To bude potom tam dole, jak jsme byli, podle mě. Ale líbí se mi, jak jsme u toho už byli, ale nevěděli jsme, co tam máme dělat, ale až teď, co jsme se dostali dál, víme, že máme jít zpátky a že tam právě ten krb můžeme nějak prozkoumat. Hele, tyhle ty dveře taky nic. Musíme tyhle. Voilà, ty dobrý den. O, hele, mám tu páku. Aha, tak počkej, no, kanister. Neber kanister. Hele, mám páku, výborně. Tady ještě můžeme jít za roh. Že tady jsou ty bílé dveře, nebo ty jsi zkoušel? A jo, to je balkón. No, dobrý den, balkón. Krátka, tady bychom mohli přeskočit dolů, ne? Mohli, tady je hlavně díra, kam můžeme skočit dolů. Jo, hele, takhle vypadá ten coin, nebo co to je, vidíš to? Jo, tak to ber. No a mám 24, ale nevím, jestli to funguje. Hele, tak pojď tady dolů, se propadnout, jestli to jde. Ne, nejde to. No hele, tak ale jdeme normálně. Hele, páku jsem tam prohodil, asi ji nemusím tahat teďka. No, a počkej, dostaneme se tam, ale? Nevím, ale spadlo to tam samo, takže možná to tak je dělaný. No není, my jsme to měli normálně odníst, podle mě. Ale ono se s ní nedalo běhat, tak možná fakt to bylo dělaný jako level designově. Já tam něco viděl, já tam něco viděl projít, kámo, WTF, byl to ten vrah? To musel být snad duch, když zmizel. Hele, tak jdeme dolů, jdeme ven. Hele, je tady, výborně, mám ji, snad se nám tady rozsvítí. Tak, počkej, prej potřebujeme nějaký, jo, benzín. Tak jako kanister byl u té páky, ale já nevím, jestli byl plnej. No byl, no, tak se jdeme vrátit. A nebo počkej, byli jsme tady jsme nebyli v téhle polovině, viď? Hele, tady je krev na zdi, hezké. A coin na stole. Jo, a jo, hele, bych se ani nevšiml. Jam, děkujeme. Možná je to sušen? Jo, hele, tady jsme ještě ne... Oh, vidíš tu, viděl jsi to? Kámo, jo, ty vole, to bylo nechutný, jak nebyl. Fuj, pak se divím tomu, že jsem paranoidní furt. Tady jsme byli, ano. Tady jsme možná nebyli v těchto postaních. Mám coin. Woo, 4, něco jsme odemkli, ale nevím co. Hele, počkej, kámo, tady můžeme jít dolů. Tím pádem bude jeden kanister nahoře, jeden dole. Já tady beru kanister a půjdu ho hodit za tou zkratkou dolů. Hele, kdyby náhodou to nešlo, tak bych šel do toho krbu asi. A hele, šlo to, kámo. Super, tak, jo, tak ještě jeden takovej. Já to tady procházím tam, kde jsme byli.
už. Yes. O, počkej, hele, jak tady byl ten týpek se sekerou? Teď tady jsou jenom kosti, jak kdyby ho někdo ohlodal. What the fuck? Hej, to je mega halus. Tak to bude někde tady, hele, ten kanistr. No a nebo otevřem ten krb a mohl by být tam? No, to je taky možné. Hele, něco tam je. Jo, kámo, je tady. Oh, co to je? Já nevím, co jsem ale otevřel. Ve druhém patře, kámo. Musíme jít nahoru, tam se něco otevřelo, jak tam byl ten zavřený krb pravděpodobně. OK, hele, chvíle pravdy. WTF, tady nic není. Aha, OK. Oh, kámo, mám klíč! To je ten klíč, kámo, od toho spodního patra. No je to fakt labirint, kdo to stavil tohle? Otevřeme sklípek. A, jestli ví, tady není. To byl kanister. Nevidím žádný kanister, ale něco tady bude stoprocentně. Jinak by to nebylo za zámkem schovaný. Halo, je tu někdo nebo něco? A, vidím kanister, baby! Hele, děkuji. A tady je páka. Zmáčkni to, možná nám to otevře nějaký dveře. Hele, je to zaseklý, potřebuje to energii, takže když jo, dáme generátor a jdeme zpátky. Yes, bomba, vlastně. tak jdeme rychle k tomu, hele. Okej, okay, hele, tady. Au! Kámo, what the fuck, ty jsi úplně hitnul. A to stačí. Dobrý, hele, tak zmáčkneme to, voila. A... Moje oči nejsou moc v pohodě, ale jinak jsi v pohodě. A hele, rozsvítilo se nám to tady krásně, můžeme zasnout, no já nebudu zasínat. Jít nahoru, ne, zase. Dolu, no jakoby nahoru, ale dolu. Jo. Tudy jo. A tudy. Hej, teď tady něco bude, co tady nebylo určitě. Tak, otevřeme to, voila. Kámo, co to bude? Tady na nás něco teď vyjede, ne? Pojď, to je až moc pomalý, to je divný. To je, kámo, něco mega tajného. Já čekal, že to bude nějaký východ ven nebo něco. Oh, jak se to zatřáslo. Totálně, hele, jdeme. Třeba měl tady tu svůj skrýš, víš co? Pražednou. To je díra v zemi. Co to je? No, je to díra jenom do země, nevím, co to je přesně. A znova, kámo, znova je tady ta díra. Bliká to tam. A shit. Dobrý, tak jdeme. Ty vole! I lost my flashlight, já taky, kámo. A co máme dělat, já nic nevidím. Jdeme za tím světlem, no. Velice bojím. Dobrý, ale jsme tady. A co teď? Možná odtrhnout ty prkna nějakým způsobem. No ale čím, jako? Rukou? No to asi ne. What the fuck, já nic nevidím, fakt vůbec nic. Hele, tak tady chybí nějaká baterie nebo něco. Kámo, jak to tady bliká, já z toho mám úplně, kámo, nervy. Super, 90% tohoto videa je tma. Tak, dáme sem baterku, ale... Oh! Kámo, tady se něco rozsvítilo, to jsem ani nevěděl, že tady něco je. Dobře. Pěkný. Co je tady? Mám klíč, mám klíč, kámo. No tak to se hodí. Ready, máme ready. A já vím, kde je zámek, jo, takže... Jo. A tady doleva, ne? Kámo, já jsem jak v Harry Potterovi, vidíš, jak to svítí? No, a tady Lumos. Hele, tohleto, ten s křidílkama. Hele, tady je další baterka, že můžeme dát. My to můžeme asi možná vzít a vyměnit. Tak já to otevřu. A hele, tady je nějaký papír, vent. To je ten stůl, jak nad ním byl ten klíč. Musíme to přenést zas zpátky a najít tam ventu. Jo, jo, určitě. Tak hele, tak jdeme. Vem tu baterku. Tak, položí sem, pane. Pokládám. Výborně. Svítím. A tady vedle stolu bude někde venta, jo. Tady by někdy měla být ventilace, no. Tady nic není vidět. Hele, počkej, tady odsunout. Jo, hej, někam jsem vešel, ale nic nevidím, jdu po zpátku. A hele, už vidím, je tady trochu světla. Světlo! Jo, jo, jo. Světlo! Budíš světlo! Ura, hele, to je tablet, budeme tady hrát na tabletu, Roblox, nebo nějakou videohru. Hele, tady bude nějaký to, nějaký, what the fuck, emergy, počkej, co je tohle? Kámo, no nice, sleduj, tak to vem to, budeš to beru, držet. A ty ber páčidlo. To druhý. Yes, mám páčidlo. Super, tak já jdu první a svítím, jo? Yes, yes, bomba. Výborně, dobrá práce, kolego. Tak, výborně. What the fuck, ta animace, cože, jaký styl. Tak, výborně, tobě to došlo, koukám, a yes. Furt je tady tma, takže to není moc yes. Ale je tady světlo, beru kanister, kámo, na ochranu. Dobrý, ale v pohodě, vypadá to, že všechno v klidu, hodím ho tam. Dobrý, ochranný kanister. Oh, tady jsou nohy, kámo, vidíš je? Jo, vidím. Čubek to teďkon zajede. WTF? Kámo, znova, sekera. A byla tam ta sekera předtím u těch kostí, nebo už ne? Nebyla, někdo si ji právě vzal. Ok, tak vypadá to, že už víme, kam si ji vzal. A, hele, dobrý, to je světlo za rohem. Fakt? Jo, výborně. Nestoupni si tady na hřebíky, to je ten horor, tetanus. Dobrý den. Kolikrát jsem tady v tom videu řekl dobrý den, jsem slušně vychován, zdravím, i vrahy. Hele, tak můžeme tudy, ne, tady není ani klika, pojď dolů. Nevím, jestli bych neměl zůstat nahoře, to už nevylezem. Vylezem. Aha, nevylezem, Ale asi nemáme, hele, očividně, ta hra to po nás nechce. Dobrý je, že tady světlo. Run! A kam mám ranovat? Tady, já počkej, nevím. Dělej, tady, ouš, běž, přeskoč, WTF? Přeskoč, co to dalo? Je to nejde, Ježíši Kriste, já zdechnu! On jde po mně! Ježíši Kriste, utíkej, Citrone, utíkej, Citrone! Zdrhej, to zvládneš! Dal jsi to? Propadl jsem se někam. Kámo, co, on nás vleče. On nás někam dostane. Táhne, kámo, Ježíši, ne. Aha, já tady ležím v té chodbě mrtvej. Já taky, já jsem tady jako duch neviditelný pravděpodobně. Aha, počkej. Možná jsme ve stejný. Kde jsme teďkon? Jo, vidím tě. Zdar? My jsme duchové? Blbost, ne?
DF? To nám vypráví. Jo, to je ten vrah! Jasně, jasně. OK, děkujeme, my jsme asi v jeho myšlenkách, nebo nevím, hele, tady jeden. To dodělám, tu práci. Poslední hrneček. OK, hele, tady máme nějaký parkour. Tohle má být asi něco posmrtného, no. Oh shit! No dobrý, tak to bylo hodně rychle posmrtný. To byla kámo čára života, občas se stane nějaký fuck up a prostě spadneš z té čáry. Vidím světlo! Ne, nechoď za ním, nechoď za ním, porty! Měl si pravdu asi, očividně. Nechoď za ním. Hej, to byl jenom sen. My nejsme mrtví, kámo, yes. Musíme se odsaď dostat. A tady je kostra, výborně, tak počkej, je to, dá se to otevřít? Asi ne, veď, logicky. To ne, ale cením teda tu posmrtnou sekci a to, že se nám ty dveře zavřely, takže jsme se zase probudili. Já jenom přemýšlím, jako jak je to zavřený ty dveře. Nebo panty tady jsou, hele, jo, počkej, nemáme vyndat panty. Jo, oh, hele, panty. Kámo, yes, nice. Nahoře. Dobrá práce. Voilà. No a dveře jsou venku. Tak to bylo docela easy. Kamo, to je jak z toho, z Kocoura v botách 2. Můžu si vzít tu sekeru? Kamo, zase, klasická hororová hra nebo film, je tady zbraň a oni si ji neveme, prostě ten hlavní týpek. To nás stáhl takhle daleko, what the fuck, mě to vadí, už jenom musím mít pěšky. Oh, hele, tady má frér nějaký kancel. Zbraně a baterka. Jo, zásobník, že chybí v té zbrani. Jo. No, tak tady ty skončili hůř, ty nevysadili panty. A, ale tady máme nějaký skříně, kam si můžeme buď schovat, anebo tady něco najít, ale nic tady není zajímavý, jo. Hele, pojď se vrátit zpátky, někde tady musí být ten klíč. Kámo, on tady byl za plechovkama schovaný, mám ho. Yes, výborně. Jo. To byl hlasitý zvuk. Ale dělali jsme tady podle mě hlasitější věci, takže snad v pohodě, hele, tady. Já se jdu schovat. Čau, kamo. Dělej, schovej se, rychle, pojď sem. Zavři to. Dobrý den, pane Plešatý. To je Andrew Tate, oni ho pustili z jailu, nebo Checkloud. Tak, otevřeme a jdeme, hele, běžíme za ním, snad nás tady nikdy nečapne. Líbí se mi, že z toho, že my chytáme jeho, on chytil nás a my se teď snažíme utíct. Ale tady je zavřeno, tak jdeme dál. No, ale otevřel nám cestu, takže to je dobrý. Ah, run, běž, zpátky. Zase? Ty vole. Běž, ale já nevím kam, vole, kam máme běžet? Vyrazit ty dveře, ne. Já nevím, tebe zabil. Utíkej tam tudy, utíkej, jo. Ty vole, nedalo se to vyrazit. Ale tady jsou dveře otevřený, nice. Běž. Rychle, žebřík, pojď. Ne! Dobrý, kamo, někde jsem utekl. OK, hele, otevřel jsem nějaký dveře a nevím, jestli jsem utekl. Musím běžet k autu. Jo, jsem tam s tebou, hele, jdu za tebou. Jo, hele, vidím auto, bomba. Dobrý, hele, jsme u auta. Tak jdem pryč, vypadnem. Tady byl nějaký hit a vidím tamhle zbraň hezkou. Ne, týbek nemá oči, kámo. Ne. Bum. Runaway. 911. Pro další hororový mapy v Garry's Modu dejte 7000 lajků, odběr a zvoneček a zatím čus.